Super Idol 的笑容都没你的甜。Dlouho na tomhle tom kanále nebylo video na Ondru Vlčka. Čím to je? Ondra se poslední dobou nějak nepředvedl, ale začíná to být opět zvláštní. Ondra se vrací do svých úplně starých kolejí a je to úžasný. Pojďme se na to jednoduše podívat. Přežije 200 červů 24 hodin v mrazáku. Jo, otázka, na kterou všichni musíme znát odpověď. Je to vůbec možný, aby nějaký živočich přežil 24 hodin v minusových teplotách? Po hodně dlouhé době to bude něco jiného, než jste byli vlastně zvyklí. Bude to totiž experiment. Ale moment. Bude to totiž experiment. Já jsem docela zvyklý, ale na jeho experimenty. Vždyť on dělal i ten experiment s prasečí hlavou. Jestli si to pamatujete, že naložil prasečí hlavu do Coca-Coly. Pamatujete si to? Je to už docela stará věc, ale jo, stalo se to, opravdu to udělal. Všichni totiž chceme vědět, co se stane s prasečí hlavou, když ji naložíme do Coca-Coly. Stejně jako chceme vědět, co se stane červům. Neptejte se mě, proč to chceme vědět, prostě to očividně chceme vědět. Matěj, já tě zdravím. Čau. Mě by zajímalo, proč, jako, co to je za lidi. Já jsem tyhle ty lidi potkal na Fyzifestu minulý rok, on tam totiž byl, že Ondra taky. Proč to s ním dělají? Proč to děláte? Teď Ondra vám nemůže přece platit zas tak dobrý peníze na to, abyste tohle to dělali. Co je tady jako pohání k tomu tohle to dělat dál? Co je tady prostě tou pohonou hmotou? Oni to už v názvu vlastně vidí, ale o co tak půjde jako dneska? No, lidičky, půjde vlastně o to, že máme červy. No. Máme jich velké množství, máme 200 a dáme je na 24 hodin do mrzáku. Ano, my totiž dneska budeme vlastně zkoušet takový experiment, který už jsem měl zapsaný ve svých nápadech hodně dlouho. To máš jako fakt knížku, deník, ty vole, do kterého si zapisuješ nápady? Takhle, nemyslete si, že já se mu kvůli tomu směju, jo? Já jsem taky měl kdysi dávno, ještě než jsem začal být youtuber jako maximálně, jako full time, víš co? Tak jsem měl taky deníček, ve kterém jsem měl nápady na různá videa, spoustu těch videí jsem prostě neudělal a ten deník furt někde mám doma. Ty si do toho deníku zapisuješ, že dáš červy do mrazáku. Já se docela bojím, co ještě za nápady máš. Konečně, jdeme na to. Je to teda challenge na vlastně celý den, na 24 hodin. Dneska to proběhne a zítra uvidíte výsledek. Abych to nějak extra nezdržoval, tak se rovnou vrhnu do kuchyně. Máme tady i kameramana, kterému děkujeme za tu odvážlivost. No. A vlastně tímto zdravíme do videa. Šmer. To je tak dlouhý. Jenom ty intra, to je prostě nekonečný. Dál a vždycky, jak jsem dělal prostě mentos dokoli, tak i když... Proč se baví okolo teď? Já chci vidět ten experiment. A svědí mě noha. Bože, to je strašný. Ještě to nemáme otevřené, ale opravdu jo. 200 červů, 50. Hejbou se vůbec? Ondro, ukáže, že se se hejbou. Vkousnul a... To si děláš! Tihle rivalové jdou právě do našich úst, takže... Na zdraví, jdeme na to. Dobrou chuť spíš, asi. Jdeme na to. S tom bucháš do toho, Matěji, furt stejně asi, jak před lety. Jo. Jediná změna, Matěji, řekni. Dobře, já jsem v tomhle tom videu chtěl se zaměřit zase na celkově Ondru, co zase dělá za videa, protože je to fakt jako bizarní to, co dělá. Ostatně k tomu podívat se zase na Ondru mě vlastně donutil Rady, když jsme naposledy točili video k němu na kanál. Prostě jednoduše jsem se chtěl podívat na všechno, co Ondra zase tak nějak dělá, ale ty vole, já jsem nečekal, že on ty červy tady bude i žrát, protože na to mě nikdo nepřipravil. To video se jmenuje, jestli přežije 200 červů 24 hodin v mrazáku. Ne, jestli přežije červ v mých střevech, vole. Jak? Jdou právě do našich údáváme jako... momentálně k sobě. Tihle rivalové. Když se to fakt hejbe samo, to není, že by takhle dělali prstama a bohejbali je. To je fakt živý, kámo. Mě už tohle to ani tolik nepřekvapuje, protože těch videí o tom, že někdo sežral červa, je tolik, že už mě to prostě nepřekvapuje. Myslel jsem to, že vlastně stály 2 koruny a teď stojí 3. 3 koruny to stojí, no, takže místo... Kámo, chudák Ondra, teď se nenažere. Zdražil se chleba, zdražily se rohlíky, kámo. Zdražil se benzín, zdražuje se všechno, kámo, všechno je teď drahý, jo. Hej, ten největší problém je to, že Ondra teď nemůže, jako nemá co jíst reálně. Vlastně 400, jsme platili 600, no, takže tak. Ty vole, kámo. Ondro, bože. Ty umřeš hlady. Ondra normálně začne chytat schýzy z toho, jak je to drahý, začne si je doma ty vole sázet. Začne si doma pěstovat farbu, prostě červu. Chci vám ještě furt pachuť toho červa v kuse, ale rozhodl jsem sobě věc. Já jsem se na to neptal, já chci vidět ten experiment. Když všimnete, tak tohle jsou takové ještě nevyvinuté. No takže tady tyhle, jak říkal Matěj, to jsou larvy, ještě nevyvinutí jedinci. Nevyvinutí jedinci! Celý tenhle ten kanál mě přijde plnej nevyvinutých jedinců. A to říkám já.
nevyvinutý jedinec. A neříkám, že tam budeme dávat úplně po jedné, ale dáme si to tady asi. Já si zkusím tipnout, než začne s tím experimentem. Ty červy tam prostě chcí. Prostě tam nemůžou přežít. Co to je za experiment? To je jak kdybyste zmrazili, vole, člověka nebo kočku. Do toho vleze, já si myslím, že jako určitě. A kolik zbyde? Doufám, že ne moc, protože ten druhý experiment s tou vodou by bylo taky dobré udělat, Matěj. Zabíráš to? Hej, ale tak herák, vole. Je tam. Nevím, co to teď bylo, Matěj, ale takhle můžeš to vzít i po více. Já chápu, že Matěj se toho pořád bojí a už mám takové... Už to tam padá. Občas něco vedle, ale to asi úplně nevadí momentálně. To nevadí, to já pak dojím. A finálně. Večeře. Jo, tak to je všechno. Vypadá to takhle, není to ani plné. Do jedné lahve je daj bez vody a druhý s vodou. A potom ty lahve daj do mrazáku. Nasypou tam červy. Nechuťárna, tam nemůžu koukat. Nasypou červy do vody, do petlahve s vodou a pak teprve dají do mrazáku. To jim třeba nedojde, vole, že ti červy se utopí, že se utopí, vole, že ten experiment je v podstatě k hovnu, kde dřív než zmrznou, tak se utopí. Co to je? Ličky, asi znáte takovou tu... Haha, co to je, kámo? Oni se topí, haha, to je vtipný, kámo, co to je, hej! Když to promícháme trošku, tak oni vždycky se rozpohybujou, to asi... A proč bys to promíchával, vole? Bože. A tady máme experiment teda číslo 2 a lahvičku číslo 2. Experiment číslo 2, kámo, už jsou na dně, už chcípli, vole. Tak jo, dej to do toho mrazáku, ať už to máme za sebou. Imagine být prostě soused vlčka. Ondra ti řekne, hej, kámo, vydej pivo z mrazáku, nebo já nevím, jo. Vydej chlast z mrazáku, ty otevřeš ten mrazák a tam to je jenom plný, vole, červu. Hej, Ondro, podej mi solničku. Reálně, Ondro, prosím, udělej to. Do všeho, co máš doma, dej červy. Pozvi si někoho domů a vyprinkuje. Nabídni jim pivo. Až to otevřeš, tak jim tam vyleješ červy. Tak, ano, a vkládáme druhou. Bereme. Možíme. Mrazák funguje jak má snad. Máme 17.14. Ano. A přesně zítra v 17.14 se s váma uvidíme a podíváme se, co se s těmi červíky stalo. Zdechli. Takže jo, lidičky, já jsem tady po 24 hodinách a jdeme se podívat spolu na ty červy. Jak to vypadá? Tady máme ty červy, kteří... Ty jsou mrtví, vole. Plastová lahev číslo 1 a byli to ti bez vody. A tady... Oh my god, lidičky. Nevím, jestli to nevidět, ale ti červy, jak si můžete všimnout, jsou fakt nehybní. Jsou zamrzlí v ledu, ty! Ondro, ty seš fakt Bože, dělá ze sebe toho imbecila. Za prvý, nehybní červy jsou i ti, kde není voda, protože jsou zmrzlí, jsou stuhlí, prosím. Prostě jsou zmrzlí. A tihle cti se nehybou už vůbec, protože jsou celý v ledu. Bože. Logicky taky, jako je to prostě, jakoby v ledu. Logicky, vole. No jasně, Ondro, logicky. Já se budu, ojojoj, snažit to aspoň... Jsem fakt nečekal, že to aspoň trošku půjde, ale ono to fakt jde. Momentálně to vypadá takhle, je to prostě led ve tvaru té flašky, ale ještě tady zbývá poslední kousek, který se ještě pokusíme oddělat. Teď je opravdu krásný pohled na ty červy, protože... A předtím nebyl, když je to průhledná lahev, kámo. Předtím jako ten pohled nebyl, to ti jako ten průhledný plast bránil v tom vidět skrz. Tohle je přesný tvar té lahvičky, 250 ml. Ano, to tak bývá. Ondra se v tomhle videu chová úplně stejně, jako ta stará dobrá reportáž od Novy. Počkej, jo. My jsme si pro vás připravili takový malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, aby jsme se podívali, co vlastně ten mráz s tou vodou udělal. 17. hodiny nalili do této konvičky vodu a sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. Je mráz, je zima. Pane bože. Přesně tohle to je teď, Ondra. Hej lidi, dal jsem vodu do mrazáku a ono to zmrzlo, kámo. To je logický celkem, lidi, ne? Samozřejmě bych to nebyl já, abych nezjistil, co se stalo s těmito červy. Takže on je sežere. Samozřejmě bych to nebyl já, kdybych ty červy nesežral. Tady si jich pár takhle vyndáme, nebo doslova vysypeme. Zjistíme, že jsou... Úplně zmražení. Teďka...
Logicky, Ondro, logicky, brácho. Normálně nad tvýma videama mávnu rukou, ale tohle je tak debilní. Jako co to je do hajzlu, prosím, já akceptuju nějaký tvoje videa, kde prodáváš ty vole věci, co najdeš, co najdeš, jo, z popelnice. Akceptuju tvoje věci, tvoje videa, kde prostě prodáváš plechovky a vlastně ukazuješ, jak skvěle se na tom dá jako přivydělat. Ale co je tohle? Je tímto u konce. Možná si říkáte, co jsme tímhle experimentem chtěli dosáhnout. Sám nevím, jenom mě zajímalo, jak budou vypadat prostě červy, pokud se zmrazí. Zmraženě, Ondro, budou zmražený. Hej, co se stane, když dám kuřecí prsní řízky do mrazáku? OK lidi, pokud chcete, aby jsem udělal šílenou challenge, kdy zmrazím Ondru Vlčka, dejte sem 30 000 lajků, brácho, dejte sem 30 000 lajků a zmrazím Ondru Vlčka v mrazáku, kámo. To je ode mě dneska všechno. Co to? Ach jo. Jsme blízko. Můj bože. Je to tady. Já to objevil. Je to tady. Bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.